Takže ahoj, určitě každý znáte pizza challenge, ale my dneska budeme dělat palačinka challenge. Takže tady máme jednu palačinku, tady máme losovací tabulky, určitě možná každý jste viděli Pety, jo? A oni je takové listečky, tak nás napadlo, že to uděláme stejně. Takže budeme si na palačinku dávat kafe. A máme bohužel jenom jednu palačinku, budeme to dělat dvě, já a Marcela. A protože máme jednu palačinku, tak, protože Bettina nám ji zbaštila. Takže budeme takhle mít kafe, moučkový cukr, džem, hořčicu, lajs, wasabi, ještě skořice, jo. Budeme si to muset prolít kofolou a kuchárka. A teďka, ještě budeme potřebovat asi plusající kotlík. Takže, pardon. Takže, už můžeme uvítat ředitel pro Marcela. Takže, pojď. Takže, každá si vylosujeme 4. Je jich tam, myslím, že 8. 8, tak Takže rozkroj pizzu. Tady je ta Fatá palačinka. Kurva. Byla nám jenom jedna, protože Marta nám už zežrala. No, asi tak. A počkej. Jestli mít větší. A řekla si, že No. musíme aspoň jeden kousek sníst. Jo, musíme aspoň jeden kousek sníst. A třeba pak se musíme ochutnat jako od druhého. Aspoň kousek. Jenom jedno sousto. Ale musí to být po celém. Zeblius. To je ten menší nebo ten menší? Jak ten menší. To je skoro. Takže vylosuji. Můžu já první? Já jsem host. Tak pojď. Jeden muž. 4. Je jich tam 8. Co máš? Lace. Takže já mám džem, takže na palačinku džem. Fajn. Je zatím dobrý. Co máš? Kuchárek. Podravku. Podravku. Dobře, můžu už. Podravku jsme mohli vzít od babičky. Cukr. Džem, Ještě cukr. mi řekněte, že ona bude mít to dobré, a já to hnusnou. Džem, cukr. Ještě mi chybí ta skořice. Dala bych si hořčicu. Skořice? To jsem chtěla já. Skořici. Můžeme si to vyměnit? Ne, nemůžeme. Kafe, tak fajn. Ahoj. Nechci hořčici. Ještě tam kofole hořčice. Hořčici, jo. A já mám tak kofolu. Trošku máš Jo, kofola. Takže my asi... Já si to tou kofolu, ale musím jenom polít, ne? Takže já si teda začnu. A dám si asi jako základ si dám hořčici. Ty vole, se posereš. Hořčici. Jo, tady do toho. Nemám to. A Si posereš. No, ty pičo, asi se blí. Hele, Bettina už si zakrývá nosek, to smrdí. Vole. To je tvoje první video, já tady zžerem. Víš, jak mi říká, že mám mluvit nahlas? Takže mám mluvit nahlas. A já ne. No, ty musíš tak. Jebím na to. Na to. Tak jo. Teď Co si teďka? dám kuchára. Kuchárka, ty. A to si musíš posypat. Já vím. Jo. Cukruj. Dobře, to stačí. To musíš dát víc. Si to celým. Ten. Vypadá pizza. Co dál? A to je to. Hořčice, kuchárek, Dám lajs. si lejsku. Jo, fakt to Ale to wasabi. jsou wasabi. To je fajn. Ale Ale já nevím, co jí je, já si dám jednu do pusy a musím to nechat vyplusnout. Já jí dám do pusy třeba 20 a nevadí mi to. Mám to spát. A všude to musíš dát. Díka má, to nekousnu toho. Půjdem koupit.
A ještě to... Skořice, to je tak fajn. Mně by to nevadilo. Ne, počkej, z kořici mám já? Ne. Ne, ty máš to, já mám skořici, ty máš ty. Ona má ty dobrý a já mám tu hnusnou. Hajzle. Už nejsi moje ségra. Aha. Řekla jsi, že jsme sestry? Jo. Jo. Já se dorazím, až to budu stříhat. Zapomeň. Tak dělej. Patla. No, teďka já, jo. Pojď. Já si tam dám základ asi Já jim jako to ten desi džem. džem. Džem dáme základ. Tak já vám ukážu, jak to vypadá. Jo, vypadá to jak pěkná sračka. Ne, tak to pak ukážeš kamerou. Čupy. Vypadá to Jako fuj, jako. Je to ještě samotná, mala. ale ta skořice by na tím mým bylo dobrý. Vy jsi tam toho pořádně. Říkáš, že na hořčice? Tady. Bolí se mi hořčice. Teda s kořicou. Jo, šlehačka by tam byla ještě dobrá. Ježišmarja, dobrý, stačí. By se posrala. Fuj, jak nemám ráda tohle na tím. My by tam mohli dát ten tvarok, to by bylo v pohodě. Jinak. Ještě mám zamotaný. Džem. Kde já mám ty papírky? To je spadetě někam. Prdlaj. Tady, jo, už je vidím. Džem. Takže teďka tam dáme asi ten cukr a to se... Jo, moučkový cukr mám ale. Já ho tak nemám ráda. Moučkový cukr. A teďka dáme to kafe. Kafe? Kafe. To jsem taky trošku, protože to je hnus. Ježiš, ty to tam to dala. Ty jsi tam to plno. Dám to, vole, Vypadá to nechutně, ale asi nechutnější, já to mám to hezky. to mají fakt. No a teďka se nech tu kof... Oni to tam nalijou. Jo, tu kofu. Ne, já si dám s těma věcama. Já jsem kuchař. Ty vole, Do vršku. jenom troška. Fuj, a zamotej si to. Zamotej si to, aby ti to vyteče. Dobře, stále. Jo, Hej, děcka. to vypadá mega hnusně. Tohle asi ještě žádný youtuber nedělal. Palačinka Chceš to challenge. zamotat. Jenom, že to vyteklo. Vypadá to hovno. To by to vypadlo, ty hňu. Sťáš. Hej, ne, makino, není tam taky kousek. Tak a asi, hej, blicí, Jo, blitky. blitku pode. Tady blitku. Prase. No, takže já asi začnu. Já, no, Pojď, já tam ten cukr. No, začni ty. já. Dělej. Proč já? Začínej, youtubere. 3, 2, 1. Pořádný kousek si děj. Mám poho. Cože? Zuby. Pořádný, a pořádný si pořádný kousek. Ať to z toho padá, ty blbče. Je to dobrý? Hej, a teď děláme. No, to mám hádit další. Teď děláme. Hnus. A to je dobrý, ale. Jo, Zkus to. je slaný, ne? No, ty jsem trošku, ty zkus tam to. Ta madam nám prosím vás zkazila celé video a my s palačinkem nedáme, víš? Je to dobrý. No, tak ti to chutná. Já teďka zkusím to její. To je taky To je pohoda, dobrý. že jo? Já, co máš? Máme jak kucháre. Ty máš vlastně na slano. Má ty to kuchárka ještě. Jsi tam nedělal kuchář. Dala. Bez angličtiny ti dala. To byla bulka. To chutná, když se to ještě musíme si to jíst. Chutná ti to? Já nevím, co je tam. Je to dobrý. Jako na ta moja. No to sněz. Pojď, dáme to.
Do toho nejdřív snězaň, pojď. Počkej, tak já to mám mi to posralo. 3, 2, 1, jdem. Tady mám vlas. Mám teďka cítím to kafe až teďka. Kurva, co to je? A cítím toho kuchaře. Jo? Mm-mm. Dobrý. To si dá. Mám pohled, co ty? Já se chula. A taky. Nakonec jsem si myslela, že to bude jako hrozné, ale nakonec je to dobrý. Takže pohoda. Fakt je tohle, to moje zkuste, to je fakt mňam. A ani to kafe tam nešlo cítit. Tak já ti nebudu vršit, jo? Ani ten cukr vůbec. Hej, No. já už teda jdu. Papa. Takže. Jsme toho tady a čau, vypni kameru. Ne, já vám ještě musím kazat ten bordel, co tady z toho zbyl.